V posledních několika letech se na Novoměcku odbahňují rybníky. Revitalizace čeká na další tři. Radnice už zažádala o dotace. Některé rybníky se na Novoměcku naposledy odbahňovaly před více než 20 lety. Radnice jim proto začala věnovat větší péči. Nám se podařilo v období třech let naspět revitalizovat tři rybníky. Byl to předeřívák u koupaliště, potom to byl Černý rybník a rybník v hliném návesní. Radnice nedávno zažádala o dotaci na další revitalizaci. Ta se bude týkat tří rybníků nacházejících se v lokalitě Horního dvora u Třech křížů. Ani nejsou ve špatném stavu, ale jsou zanesený sedimenty a je potřeba v podstatě obnovit půdní akumulační prostor těch rybníků. Revitalizace těchto rybníků by měla být asi na 14 milionů. Dojít by k ní mělo v následujících dvou letech.